Dai la tua. Čau lidi, tady Tari, Honzi a Vova. Dobrý den celý den, bláva letí kominem. Dneska si odestujem tady ty věci dva parkouristy. Promiň, jo, tak bejvalý parkouristy, ty jsi ještě v léčení. Já ještě skáču. Ještě skáčeš a za půl roku si povíme. Už nejsem v léčení, už skáču. Já jsem zvědavý, co se mnou bude dělat ten detektor lží, až vydá pecku, když nevydržím ani tohle. No, tak to odletíš a počkej, spálíš se. Já to musím stávat ruku, anebo něco jiného. Kudně ti to dáme tady dolů, chceš to zkusit? Máme tu detektor lži, certifikovaný Evropskou unií, nefalšovaný, pravej a to si on... myslel jsem? Ne, proč? Je to zvyše. To stačí. To stačí. Okay. Budeme kluky testovat, jestli jsou uhaný nebo pravdomluvný a doufám, že se vám tohle video bude líbit. Lajkujte. Což je super jako testovat to na přístroji zvyše. Je to určitě 100% pravda. Všechno, co nám dneska ukáže tenhle přístroj, tak tomu musíte věřit. Já bych tomu moc nedověřoval. Pokud by se vám tyhle hošánci líbily, tak je můžete určitě sledovat na jejich sociálních sítích. Dole v popisu máte odkazy na jejich YouTube, Instagramy, TikToky, e-shopy, všechno, co tam mají. Máš přednost. Můžu ještě otázku? Dámy mají přednost. Tak v tom případě Hanzi. Myslel jsi o sobě někdy, že jsi nejlepší parkourista na světě? Ale proč to nefunguje? To má fungovat jinak! Certifikovaný přece evropský... já bych řekl, že ano, ale nemůžu říct, protože Kožák je nejlepší, ne? Kožák je nejlepší, ale jestli ty jsi o sobě myslel. Jsi to myslel nikdy? Ne. Abych tebe tipnul, že jsi myslel, já jsem King of Planet. Hanzi, vyspal ses někdy s nějakou holkou a pak si toho mega moc litoval? To je moc těžká otázka. Jak jako bylo, že ne, nelitoval. Nemůžu litovat toho. Lásky nemůžeš litovat. Dobře, no, tak odpověděl jsi správně. Fakt jsi nikdy nelitoval ničeho takového? Ne, tak říkal jsem si, jako když jsem se tak probudil, že to byla chyba, ne? Jsem to nemusel, ale tak je to furt člověk. Jo, takže nelitoval, jenom jsi řekl, že tak jako řekl jsi, jako nemusel jsem do toho jít, ale... Nelitoval. Ale každá zkušenost se počítá. Ukradl jsi někdy něco? Ne. Jak rychle odpověděl, on nikdy nic neukrát? Fakt jsi nikdy nic nečmajzl? Ne, nauč mě to, jak se to dělá, vy? Jak se krade? Já jsem třeba dětství ukradl žvejkačky, když mi bylo 7 let plus minus v obchodě. Jsem jakoby, si vzal žvejkačky. Já jsem myslel nějaký důležitější věc. Ne, žvejkačky. Cokoliv, kdykoliv. Možná by si něco našlo, ale... Dobré, ale nekraťte, děcka, nekraťte. Pochyboval jsi někdy o svojí sexuální orientaci? Ne. Nikdy? Ne. Jako zamýšlel jsem se, jestli bych nemohl být, ale... Tady nikdo nelže, jenom já. Ne, ty nelžeš, ty kradeš. Očumoval jsi někdy nějakou holku nenápadně, jak se třeba někde převlíká nebo něco podobného? Ano, to dělám pořád. Mám to rád. Takže kecáš, ty bys to jen chtěl, jenom si nikdy neměl tu příležitost. Je to asi taky možný. A nebo je to jenom zvýše? Ne, je to certifikovaný. Víš produkt certifikovaný. Zaviděl jsi někdy někomu nějaký trik z parkouru, co on uměl a ty ne? Ano. Já taky. Takže jsi zaviděl málo. Co? Měl jsi někdy v zadku něco, co tam nemá bejt? Asi ne. Ale přizdej paru. Tak říkej, zastav mě. Tady máš papír a tušku a sepiš nám seznam. Asi to... Asi tohle nefunguje, jsem asi to ani nedohrajem. Představoval jsi někdy románek se svojí učitelkou? Ano. Ano, takový krátký románek. Krátkej. Tak ty toho moc nevydržíš. Stačí krátce. Já jsem vždycky měl jenom starý babky. My jsme byli strašně na základce zamilovaný do jedný mladý, jo, a my jsme jí říkali mladá tenkrát. Pak jsme jí říkali učitelka mladá, prostě. Fakt krásná baba. Líbil se ti někdy nějaký kluk tak moc, že jsi přemýšlel, jestli náhodou nebudeš gay? Ne. My si tě taky nelíbíme.
Ne takhle. Bude to lež. Nebude to lež. Je to pravda. Myslíš si o sobě, že jsi ten nejhezčí kluk na světě? Ne. Tak aspoň v Česku. Jen tady. Ne, protože já vím, že nejsu. Já jsem si to myslel, hochu, já jsem si to myslel. Ty to si velice často koukáš do zrcadla. To si přece nemůžu o sobě myslet. Ty jsi takovej přehnaný metrosexuál. Ty se na sobě furt koukáš. Do zrcadla, na selfiečka, češeš se, furt chodíš k barbrovi. Metrosexuál to znamená jako, že chodíš dělat sex do metra? Jsi rád, když po tobě někdo na ulici chce, aby si skočil beko? Ne. Já už taky ne. Já to nesnáším. Pravda. Musíte mu říkat, ať skáče korka, tomu nebude vadit. Jdou lidi. Koukáš potají na Fizzyho videa? Jako potají ne, jakože bych toho před někým tajil. Takže koukáš? Ne, nekoukám. A já myslel, že jo. Já jsem si myslel, že jo, tyjo. Jakože bych prostě se zavřel třeba do špajzu. Jo, tak... a ta úplně je Fizzy, to je směrný. Bál ses někdy, že máš v jídle maso třeba ze psa nebo z kočky? Možná jo. Nebál. Ty jsi to jedl tak... vědomně, podle mě. Ty jsi věděl, že jíš nějaký zvířátko. Dobře, tak jsem se obával, ale nebál. Ale nebál, vyloženě. Pořídil jsi se zbrojní průkaz, abys si machroval? Ne, pro obranu. Bál jsem se. Bál jsem se. Ale, já to chci dožít, protože jsem se bál zbraní a proto jsem si pořídil zbraň. Jo. Já třeba se bojím hadů, takže si mám pořídit tady do baráku milion anakond, aby mě objímal. Takže můžeš si třeba někam chodit za anakondama. Děláš YouTube pro peníze? Ne. Ne. Mami, okay. Já jsem věděl, že chceš zbohatnout. Já věděl, že si chceš pořídit nějakýho mergla nebo bávu. Dobře, tak samozřejmě by se to hodilo, ale moc peněz toho nemám. Chtěl jsi mi někdy sníst ňufíka? Já nevím! Já chtěl jsem ho sníst. Cože, ty jsi chtěl sežrat ňufíka? Jo, protože on je fakt tak lahodnej, když se na něj podívejte. To si taková jemná prostě králičí bytůstkama. Jo, a ty jsi ho chtěl sníst? Já bych ho sjedl láskou a jo. Ježíš, ten je k sežrání. Já jdu pro hrnec. Podívej se mu do očí a řekni, že jsi ho chtěl sežrat, jen to udělej. A proč bych mu to říkal, ho budu varovat, já ho prostě sním. Hej, volá, co děláš? S těma bramborama tam? Co? To je čunťa, ono ní. Tak my jdem, jo? Ne, já vím, kdyby to skončilo, kámo. Vova, byl jsi někdy v situaci, že ti teklo do bod, tak jsi musel někoho prásknout a ty jsi ho prásknul? Ano. Fakt? Ne. Ty ne, dobrý. A on takhle nakonec ne, tak se záleží, jestli platí ano nebo ne. Protože jsem přemýšlel. Díval jsi někdy na gay filmy pro dospělí? Ano, někdy. Musel jsem tomu dohutnej! Oho, co? Tak pověz nám víc, to nám nestačí, povídej. Jak musel? To není tam vůbec datelný. Tak to řekni slušně. Když jsem byl malé škvrně, tak se mi dostali do počítače takové divné záběry. To je důležité si říct, jestli se ti to líbilo ten film, nebo jsi ho hned vypnul? Dělal jsem. No a jak dlouho jsi dělal? Jak dlouho jsi to dělal? Dokud byl paralyzovan. Furt mě otáčeli. Už druhý den, ti nekoukej do toho pořád. Z zvědavosti jsem koukal. Chápu. Ty ne? Já ještě, že nejsem na detektoru, takže já ne. Pozor, nám mimika mluví za všechno. Já ne! Zjistíme to. Takže tady Asku, koukal ses někdy na filmy pro dospělý opět? Ne, stejného pohlaví? Ne. Jasně, že díval, kámo. Takže prostě výsledek je jednoduchý. Oba dva jsme koukali, ale on je k tomu lháš. Pokud byste chtěli vidět mě na detektoru lži tady s klukama, pokud byste chtěli další díl detektoru lži, jak testujeme Taryho, tak sem hoďte aspoň 20 000 lajků na tohle video. Jsme na konci videa, my moc doufáme, že se videjko líbilo, dávejte určitě lajky, dejte klukovi, dejte klukům odběr na jejich YouTube kanál,
sledujte je na sociálních sítích, na Instagramu, TikToku a tak dále. A samozřejmě pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších chlupatých videí. Chlupatých? Já jsem chlupatý většinou. A Newfreak je ale chlupatější. No, dnes to bylo hodně chlupatý. Ne! Kucí, nechte mi toho Newfreaka!